Je to těžký záda. Puči, couvej, puči. Thank you.
Tady mám. Drž si to, jo, drž si to. Vrátem, drž. Pájo, mačky ne. Pojďte sem jeden. Vydržte.
Mávej rukou a hraj! Držím to. Teď já mu budu pojedu kamerou. Dobře, Kubo, dobře. Dobrý, Oline. Oh,
Pero, patria.
Hey, they put you on.
vole. Aj, nebrež, nebrež, dvojka, pojď raz. Sám, Louky, sám, úplně! Koukej se! Pojď, Ondro, můžeš! Jak tam může být sám zase. Dobře. Tak, si půjde mi hlavně ty šáci lezou tý, vole. Pozor, pane rozhodčí, uklouznete. Patriku! Kájo! A jdou pro ten míč tam! Běžte k němu, běžte za ložu!
Souboj, souboj! Pojď souboj, pojď souboj, další, pojď! Pojďte, už je máte, pojď za mačky! Tak, koukej! Hej! To je karta, ale ne! Červená, ne? Ondro, ať to bude skočí. Ať to přední skočí a je to. Poletí někam do pole. Vlasto, připrav se, do pole. Pojď, pojď, pojď. Ondro, rozeběhni se kolem tý zdi rovně. Pojď, pojď. Co to je? Dobře, to zakončení. Dobře, dobře to bylo, dobře, kdyby to na zadní to mělo jít, dobře, kluci, dobře. Míle ho pomáhali kluči přihrát, protože on Ondra na ní čeká. Má být, aby on jenom do toho kopnul. Ale on se tady chvástá, jaký bojovložit. Hej, tady vlivo, už se má! Hej, státky šest! Kurva, rychlej! Tady je Thank you.
Ale co to je za pán? Co jste písknul? Kdo si to udělal sám? Co jste písknul? Nechytlenýš do ruky, vypadne mu ty vole a ty to pískneš. Nebyl žádný kontakt, ty. Byl výborně, byl výborně. Dvoje mu vypadl balón a on pískne znovu. Se rozlučí, co nezvládá. Jo, nestíhá. Natučí ho, natučí ho, Honky. Dej to tam, Kubo, dej to tam, centrem. Dej to tam. Ale ani to nic není, kurva! Co se máš? Tady na funkce. Sám čába, úplně sám. Souboj, Ondro, souboj! Hej! A jdeš nohou dopředu! Loukič! Musíš loukič! Ale! Pojď, Ondro, pojď, už tlač na něj. Pojďte mu pomoct! Pojďte ven trošku. Tak, pojďte ven. Tam je pozor, vpravo potom.
Musíš tam mať kříže, křižůr! Dobře! Martine! Pojď! Tři kroky udělat dřív než vy, pojď! Jenom on tam co udělal tady dřív rychlejší kroky tři. A on zůstal tady sám, úplně na malo. To je čaj z rumu? Podle počasí, kdyby ten zapal. Jeden podražený tam je nahoře ještě. Hej! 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 Dobrý Martine, asi zbavře. Zkus to, Ondro, zkus to! Pojďme, zkus to!
Pozor, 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 p
Oh, to kouže, vole. Thank you.
A že jí kůzně vystrašil! Ale
Majo,
Pablo,
se na mě, ale tohle bylo... Na poslední cestu takhle zvednu. Tu se mrezeš, buď jí dobře. O to nemůžu, to Nechte to na housku, nechte to na housku, zpědu hýdou! Pane Pobezdí, teď skončí svý balón! Vůbec ne! Já se omlouvám teda! Tak je musí, že jste to viděli nás, to je jako teď se stane, no. Máte dát nové padle! Pojďte jeden ještě. Stázející. A Víraj! Jo, pojďte dát nové bola! No, ale já to slyšel si poté, tak jste nás přesadí. Já už tam tady nebo. Ondro, vezanej ke mně, vezanej na bráku. Dej mu to.
to sem, no. Ježišu, kokule.
Ale máme, dáme!
hlavu! Já se
jsou pohačky, vole. O, nevadí. Nevadí. Mrňavej zasparkuje poplatný červený. Ale to je šampán, hlavně, aby nám pomohli, když se máte tam na hlavě. Jo, tak to je. Pojď, Maťo, když mluví, pojď. Tabule, tabule, sítě, tabule.